Krásný dobrý večer, děkuji. Já si musím přiznat, že mám rád jídlo, zejména sladké, pokud se to počítá za jídlo. A zejména také proto, že to je nekonečný zdroj legrace. Já jsem alespoň objevil stránky slovních hračičků a ty tam mají spousty vtipů o jídle. Některý bych teda nechtěl vařit. Víte, jakou největší pochoutku získáte kombinací francouzské a slovenské kuchyně? Lečo. Nechtěl bych to jít, ale... Jaká je oblíbená písnička bratrů Nedvědů u japonských fanoušků? Někdo tam napsal na rameni rámen. A někdo na to odpověděl, nějaká slečna, kde pak? Vietnamci mají nejradši stánky. Co je to krizoto? Tam se dočetl. Rýžový pokrm ohrožující vlastní existenci a integritu. Tak kdyby vám to někdo nabídnul, vyhněte se tomu. Víte, co je největší trest pro veganku? Když si najde chlapa s kotletama. To úplně blbý. Že jo. Národní pokrm, po kterém se okamžitě zapráší. Vepřo knedlo zmizelo. Pokud to na vás moc tučné, doporučuji odlehčenou variantu vepřo knedlo zero. Taková lehčí. Pokud jdete se s tou budoucností pokrm z brouků, roast beef. To je to velmi dobré, neskoušel jsem. Za to jsem zkoušel levnější turecký pokrm, což je chlebab. A jak láká prodavač tureckých pochoutek své zákazníky? Ná pita pita ná. To mě potěšilo. A na závěr tam byl někdo poetický. Náš národní strom je sice lípa, náš národní stroj je však pípa. To je všechno, pojďme na to.